Kam čtenáře zavedete ve své nové knize Ztracení v sebeklamu? Co je čeká? Čeká je vyznání mé lásky k Ostravě 60. let. To je vše. To je vše. Ale to je dobrá pozvánka. Myslím si, že ano. A já chci oslovit nejen pamětníky 60. let, těch je čím dál tím méně, ale i mladší, že si myslím, že 60. léta znamenala hodně i pro příští desetiletí. Ten název Ztracení v sebeklamu evokuje docela bezmocnost nebo beznaděj. Proč právě tenhle název jste zvolil? Já jsem přesvědčen o tom, že sebeklam je součástí našeho života. My nemůžeme jinak, již od Adama a Evy v ráji, pokud to někdo zná, tu příhodu, došlo k prvnímu sebeklamu a od té doby klamáme velmi rádi sami sebe. Takže pro vás neevokuje bezmoc, beznaděj, ne, smutek? Ne, vůbec ne. To je hon za výhodama a přitom honu za výhodama mnohdy zakopneme, padneme na zadek nebo na tvář podle směru a potom zjistíme, že jsme se oklamali mnohdy sami sebe. A může jít často i o schválně vybudovaný sebeklam, že si ho sami naordinujeme takzvaně? Nemyslím si, ale je to zvyk, protože výhody brát, výhody v životě, to je takovým stálým zvykem u člověka. No, proč bych se musel zříct výhody, když se nabízí? Za tou výhodou je vždycky nějaký háček nebo kamínek, ale o ten můžeme zakopnout. Nějaké z postav mají reálné předobrazy? Inspiroval jste se? Ano, všechny postavy mají, já tomu říkám, figury. Jsou autentické, se všemi jsem se setkal a s něma žil. To znamená, mohu důvěrně o nich podat nějaké svědectví. Ta příhoda, která se odehrává na 230 stránkách, tomu jsem trochu pomohl, dal jsem to dohromady, ale ty postavy a ty děje především, ty se skutečně staly. Má někdo šanci se přímo poznat v nějaké postavě? Jedna osoba má tu šanci, a ty ostatní, myslím si, že už nejsou na tomto světě. Proto jsem se vůbec odvážil tu knihu napsat. Na závěr tohoto kratičkého rozhovoru vás poprosím, jestli byste mohl něco popřát čtenářům své knihy. Já mám již první ohlasy a ty mě tak překvapily. Udělali mě šťastnými, že jsem trefil téma a řeč. Já jsem samozřejmě měl jisté obavy, že mě nebude rozuměno. Ale všichni, kteří se hlásili u mě po přečtení té knihy, mi rozuměli a to mě dělá šťastným. Takže to přání by bylo, aby měli čtenáři stejný zážitek z četby, ano, jako ti, kteří už se vám přihlásili. Bych se těšil. Výborně. Tak já vám moc děkuji za tento rozhovor a přeji knize i vám, ať se vám moc dobře daří. Děkujeme. Děkuji.